Začíná prázdninový videospravodaj. Opět jsme pro vás připravili tipy a pozvánky na prázdniny, zajímavosti i aktuální informace nejen z dopravy. Na úvod se ještě na chvíli vrátíme k hokejovému šampionátu a úspěchu českých hokejistů. Výjimečnou příležitost měli 2. červnovou neděli všichni berounští fanoušci ledního hokeje. Na náměstí Joachima Baranda totiž dorazil berouňák Radko Gudas ve chvíli, kdy měl u sebe nakrátko vítězný pohár pro letošní mistry světa. Parťáka mu dělal další slavný berouňák Martin Růžička, hokejový mistr světa z roku 2010. Více než 2000 lidí tak s oběma hokejisty mohli zavzpomínat na jejich sportovní začátky i dlouhou cestu, která je dovedla až ke zlatým medailím. Překvapením i pro Gudyho bylo vystoupení jeho maminky Radky, manželky Báry a dcery Leontýnky na pódiu. Svým fanouškům udělali naši úspěšní sportovci velkou radost tím, že se s nimi po akci nechali společně vyfotit. Krátce před prázdninami se otevřelo berounské letní kino a pro všechny diváky má jednu skvělou novinku. Nové moderní ozvučení, které zajistí kvalitní poslech i při nižší hlukové zátěži okolí. Díky rekonstrukci zvukové aparatury je nyní zvuk čistší a mluvené slovo srozumitelnější. Navíc má nyní kino možnost promítat filmy v systému Dolby Surround 7.1. Věříme, že tato modernizace přinese větší spokojenost berounských diváků při sledování filmů a zároveň i vyšší návštěvnost. Program letního kina najdete v Radničním listu nebo na stránkách kina www.kinoberoun.cz. A co by to bylo za léto bez koupání? O prázdninách bude samozřejmě v provozu jak berounský akvapark, tak i venkovní koupaliště na velkém sídlišti, kde je opět možnost využívat ve vybraných dnech ranní plavání, a to vždy v úterý, ve středu a ve čtvrtek od 7 do 9 hodin. Cena zůstává stejná jako v loňském roce, tedy 40 korun. Připomeňme ještě, že otvírací doba koupaliště je o prázdninách od 10 do 20 hodin. K létu patří nejen voda a sluníčko, ale také cestování. Proč k němu nevyužít zrovna elektrokolo? Zájem o tento dopravní prostředek každý rok stoupá. Na Berounsku je k dispozici 150 elektrokol v 26 stanicích v Berouně, Králově Dvoře, Hýskově, Tetíně a Vezdicích. Registrováno je již 11 237 uživatelů a denně využije elektrokolo v průměru 394 lidí. Proto se síť dobíjecích stanic bude rozšiřovat i v dalších letech. Chceme uspokojit poptávku po sdílených elektrokolech nejenom v těch nejexponovanějších místech, třeba v centru města, ale i v jiných okrajových částech, jako třeba na Jarově, na Zavadilce, v Hostýmě nebo na Závodí. Zároveň bychom si přáli, aby se uživatelé našich sdílených elektrokol chovali ohleduplně nejen k ostatním účastníkům silničního provozu, ale i k elektrokolům samotným. K berounskému létu již řadu let patří multižánrový hudební festival Závodí Fest u řeky Berounky. Letos se uskuteční 10. srpna. Doporučujeme také pohádkové čtvrtky pro děti v zahradě Muzea berounské keramiky nebo promenádní neděle na náměstí Joachima Baranda, které o prázdninách každých 14 dní pořádá Městské kulturní centrum. Pozorní řidiči si již určitě všimli, že v Lidické ulici přibyly radary pro úsekové měření. Jedná se o jednu z lokalit, kde dlouhodobě dochází k překračování povolené rychlosti někdy i o desítky kilometrů. Instalací radarů chce město zklidnit dopravu na frekventovaných komunikacích a přispět tak k větší bezpečnosti provozu. Již pouhá instalace těchto kamer u řady řidičů způsobila to, že skutečně sundali nohy od vůz plynu a přizpůsobili rychlost 50-kilometrové rychlosti, která je v této lokalitě maximální. V průběhu prázdnin budou instalovány radary i na dalších místech, kde řidiči nedodržují stanovenou rychlost. Budeme pokračovat dalšími úseky, a to v ulici Jungmanova a Třída míru, v Karlštejnské ulici v Hostími a v Cajdhamově ulici směrem ze Zavadilky nahoru na Jarov. Dodejme ještě, že na porušení dopravních předpisů budou řidiči předem upozorněni. Před kamerami bude ještě instalován okamžitý ukazatel rychlosti, to znamená, každý bude moct přizpůsobit svoji rychlost vozidla maximální povolené rychlosti, což je v tomto úseku 50 km/h. Letní měsíce využívají stavební firmy k rekonstrukci a opravám vozovek. Středočeský kraj bude o prázdninách rekonstruovat v centru města Plzeňskou ulici a ulici politických vězňů. První etapa je naplánována od 8. do 24. července, kdy se uzavře první část komunikace od křižovatky u Horní plzeňské brány až po křižovatku Plzeňská Zvonařova. Uzavřena bude i část Koněpruské ulice až ke kruhovému objezdu. Od 25. července do
4. srpna se bude pracovat na novém povrchu na třídě politických vězňů, a to od křižovatky u Plzeňské brány až ke křižovatce u budovy České pošty. Následovat bude úsek k mostu TGM, kde by práce na vozovce měly skončit do 25. srpna. Přes léto bude uzavřena ulice Malé sídliště, kde se v úseku od ulice Palouček po Chmelenského od června pracuje na nové vozovce a chodníku. Na uzavírky se musí připravit i obyvatelé Zavadilky. Tam se budou postupně opravovat povrchy ulic dotčených výstavbou kanalizace. Dopravu v našem městě ovlivní ještě jedna akce Středočeského kraje, a to rekonstrukce části silnice mezi Berounem a Nižborem. Od 18. července do 9. srpna bude zcela uzavřen úsek silnice od bývalého Cembritu až do Hýskova. Objízdná trasa je vedena přes Chyňavu. Beroun je jedním z mála měst, které již několik let pořádá ve spolupráci se složkami integrovaného záchranného systému pro školy i širokou veřejnost Den bezpečí. Každoročně ho navštíví stovky dětí z berounských i okolních škol. A co je jeho hlavním cílem? Děti se zde mají možnost naučit, co v některých situacích, kdy jde o život nebo majetek, nebezpečí na životě a majetku, se dá udělat a jak se dá využít integrovaný záchranný systém. Děti jsou mnohdy v těchto situacích praktičtější a dokážou zasáhnout lépe než někteří z dospělých. Jen vycházíme z toho, že štěstí přeje připraveným, proto tyto dny připravujeme každý rok opakovaně. Program letošního ročníku byl opět velmi pestrý. Záchranná služba představila mimo jiné mobilní dispečing, ukázky první pomoci i prohlídku moderně vybavené sanitky. K vidění byly ukázky policejního zásahu, sebeobrany i výcviku psů. Berounští strážníci s psovodem městské policie Kladno společně zasahovali proti násilníkovi a třešničkou na dortu byl přílet policejního vrtulníku a zásah těžkooděnců při přepadení banky. Hasiči k velké radosti dětí nabídli svezení na záchranném člunu na Berounce, ale přivezli i speciální zalamovací žebřík, který umožňuje zásahy ve výškových budovách, ukázali sadu nástrojů na vyprošťování z vozidel a velitel berounského hasičského sboru Tomáš Hradil nám představil nové hasící zařízení Cold Cut Cobra. Principem toho hasicího zařízení je, že do vodního proudu se přimíchává abrazivo, což je drobný prášek jemný. Díky pomoci tohoto vysokého tlaku my jsme schopni se prořezat speciální proudnicí přes stavební konstrukce. Jsme schopni tak dodávat hasivo do prostoru, do kterého nebudeme vstupovat, ale do kterého jenom provrtáme tímto vodním proudem díru a pak přes tu díru dodáváme hasivo na to, aby jsme hasili vevnitř v tom daném prostoru. A ještě máme pro vás jednu ukázku z hasičské praxe. Tentokrát jsme natáčeli u základní školy na Wagnerově náměstí, kde se na jednom ze stromů začínaly rojit včely. Kvůli bezpečnosti dětí byly na místo přivoláni hasiči, aby rojení včas zabránili. A jak můžete vidět na našich záběrech, příjemná práce to rozhodně nebyla. Hasiči to zkrátka nemají vůbec lehké. Celkem 32 sportů a volnočasových aktivit si mohli vyzkoušet účastníci festivalu sportu v kempu na Hrázi, který již podruhé uspořádalo město Beroun. Cílem akce bylo nejen strávit aktivní den v příjemném prostředí, ale umožnit dětem, aby se na základě vlastní zkušenosti mohli rozhodnout, které aktivitě by se chtěli ve svém volném čase věnovat. Výběr byl opravdu bohatý, od hokejbalu, softbalu či florbalu přes aikido, judo a karate po inline brusle, pole dance, parkour nebo jízdu na ponících. Festival sportu byl opět dvoudenní. Pátek byl vyhrazen pro školy a sobota pak pro širokou veřejnost. V rámci pátečního programu byly vyhlášeny i výsledky první berounské sportovní olympiády, určené pro žáky pátých tříd základních škol. Z prvenství se radovala Jungmanova základní škola, druhá byla základní škola Wagnerovo náměstí, bronz putuje do druhé základní amatérské školy Preislerova, čtvrté místo obsadila základní škola Závodí a pátá příčka patří základní škole v Zahradách. Pro všechny ale asi bylo největším překvapením, když na pódiu vystoupil hokejový mistr světa Radko Gudas. A co vzkázal tento populární berouňák všem dětem, které touží ve sportu něco dokázat? Rád bych všem sportovcům, co se snaží a zlepšují se, vzkázal, ať se nevzdávají a pracují na sobě dál a nikdy člověk neví, kam to může dotáhnout, když se nevzdá. A naopak, když si sám sobě věří a sportuje dál a vyvíjí se jako sportovec, takže držím všem palce a určitě se nikdo nezdávejte.
První červnový víkend tradičně patří královskému průvodu. Početnou družinou v čele s královnou Eliškou a vévodou Štěpánem II. Baborským nezastavilo ani deštivé počasí a co je ještě důležitější, nezalekli se ho ani návštěvníci. Na Husově náměstí na ně čekalo dobové tržiště, ale také středověké tance, rytířské turnaje či soutěže pro děti. Zájemci mohli od berounského medvěda Kuby dostat vlaječku, aby s ní zamávali královské družině a odnesli si něco na památku. Z ochozů berounské radnice pak ke svému lidu promluvila královna Eliška, vévoda Štěpán II. I berounští končelé Michal Mišina a Dušan Tomčo. Slavnosti nenechali ujít ani zástupci našeho partnerského města Goslar, kteří se připojili také v dobových kostýmech a středověká atmosféra města je velmi nadchla. Prázdninový videozpravodaj zakončíme na Homolce, kde se pomalu blíží ke konci výstavba sportovní části nového parku. Těmito záběry se s vámi loučíme. Užijte si krásné a pohodové léto plné sluníčka a budeme se s vámi těšit na viděnou zase po prázdninách.